prostě o důležitý 3 body v přímém souboji o 3. místo s Porubou, ale nebylo by přece jenom i pro vás lepší, aby se jednou hrálo taky bez nervů, dokázali jste nějaký zápas ve svůj prospěch zvrátit třeba ve více golovým poměru? Tak za tu dobu, co jsem tady, tak asi ne, ale možná s tím Vsetínem to bylo trošku klidnější, ale 3 body se počítají stejně, jak by to bylo 7-1, možná teď to je ještě cennější, když je 3-2, my je bereme. Poruba pro tebe vlastně byl tým, proti kterým už si hrál po druhý. Ty si nastoupil tehdy, když si hrál za Vítkovice už v Porubě, tak věděl si, co z toho čekat oproti třeba těm jiným týmům, který si neznal? Tak na každý mančavce připravujeme a něco si řekneme, takže si myslím, že tam nebyl nějaký rozdíl. Potom zhruba měsíci, co už si strávil tady na Kladně, jak hodnotíš úroveň šance ligy, v čem je podle tebe odlišná oproti extraligovému hokeji? Tak já z té první ligy mám obrovský jako respekt a jenom se to potvrdilo. Je to, jako troufám si říct, že to je ještě těžší liga než extraliga. No. V čem si myslíš, že je podle tebe ta soutěž těžší? Je to třeba v bruslení? Já nevím. Je to prostě trošku jiný hokej a já se s tím musím nějak popasovat, protože zatím to je z mojí strany tragédie. A není to třeba i tím, že tady cítíš velký tlak na výsledky v extralize, se letos v úvozovkách o nic nehrálo, Vítkovice hrály spíš ve spodních patrách tabulky, tady se vyhrávat v podstatě musí, tak nesvazuje ti to ruce trošku? Určitě ne, ale jako kdo hraje, tak chce vyhrát a to já bych vůbec nemluvil, že Vítkovice tam nemají nějaký tlak nebo něco, to je všude úplně stejné a když jdeš do zápasu, tak prostě chceš vyhrát po každé a na tom se nic nemění. Dneska jsme se dostali do vedení ve 23. minutě, ale po 6 vteřinách už jsme znova inkasovali, bylo znova vyrovnáno. Co se tam stalo, jak jsi to ty viděl? Já vím, že ty jsi u toho asi nebyl, ale jak jsi viděl tu situaci? No, tam pobuli z toho, tam no, takový nešťastný odraz, ale stane se, je to hokej prostě. Ale jsme rádi za to, že jsme to nakonec dotloukli za 3 body. Ty jsi rozhodl 6 minut před koncem, dobře postavený před brankou, jak bys tu situaci popsal? Tam oni udělali chybu za bránou a gumy mi to tam strčil a já jsem do toho tak plácnul a naštěstí to tam propadlo někde mezi nohama. Důležitý gól a jsme rádi. Proti Litoměřicím takhle si na blížší tyči zakončoval přihrávku od Ráči, tak jak se ti hraje s gumem a s Ráčou, jak vám to sedí? Jo, tak jsou šikovní kluci, ale ještě musíme si něco říct a musíme zkusit být více dominantní na tom ledě.